Určitě, v pohodě, můžeme. Dobrý den všem. Vítám vás u dalších hovorů o ničem a mám tu dalšího vzácného hosta. Paní Lenku Hanzlíkovou. Já vás tu vítám, Lenko. Děkuji, Michale, a také přeju pěkné ránko a krásný den všem. Protože je ráno a Lenka, a my jsme se s Lenkou domluvili, že uděláme úplně pravděpodobně první na světě, aspoň si to myslím, hovor o ničem, kde Lenka ukáže, proč raní ptáče dál doskáče. Takže, ale ještě než tak učiníte, nechte mi se vás zeptat na tu první otázku. Zbytek už se budeme ptát během toho. Proč jste se rozhodla přijmout pozvání k hovoru o ničem? Protože to nebývá úplně běžné. No tak protože jsem pro každou špatnost a protože jste se prostě zeptal, no tak hozená rukavice se přijímá. Tak to mám radost, vidím, že tam máte i pomocníka, takže, nebo pomocnici, teď si nejsem jist. Ne, pomocník. Pojď sem. Pomocníka, v pořádku, nemusí Ten se ukazovat. přiskače za chvíličku. Oni ti kameramani to nemají rádi, když jsou v záběru. Ukazuj Takže ruku. můžeme začít v každém případě a já se budu ptát dál, protože hned začnu s tou otázkou, na kterou jsem se vlastně zeptal na začátku. Myslíte si, že je opravdu pravda, že raní ptáče dál doskáče? Jo, víc sežere a dřív půjde, jak se říká. Já se pustím do toho skákání, Dobře, teda, dobře, ať to slyšíme jdeme vás. vyzkoušet. Slyšíme vás dobře, takže uvidíme, jestli to půjde. V každém případě, když začnete, tak já jsem si totiž při té vaší odpovědi vzpomněl na jeden krásný vtip z Dykobrazu, což už samo o sobě říká, kdy byl, kdy se takhle byl od pana Kantorka, který maroval myši a kocoury hodně. A právě tam, a to ptáče říkalo, raní ptáče dál doskáče. A ten kocour řekl, no jo, ale pozdní kočka, ta si počká. Takže vy tomu pravděpodobně teďko ukazujete nám, jak to je, ale proč je tomu tak? Proč si myslíte, že to třeba to skákání přešvihadlo, ve kterým vy už se stáváte expertkou, proč si myslíte, že je tak přínosné pro to tělo? No, zrovna nedávno jsem viděla i jakože velice zajímavý reel na Instagramu, kde paní doktorka z Ameriky, hodně věhlasná, říkala, že zrovna skákání a nemyslela přes švihadlo. Jakékoliv skákání aktivuje všechny buňky v těle. Protože když hopsáte, tak ono celé to tělo hopsá. A je to pro ty buňky ten nekomfort, jo, to vystoupení z té komfortní zóny, že se s nima něco děje. A nemusíte řešit, jestli to je buňka na uchu nebo na palci. Prostě všechny se musí hýbat. Takže to je ten přínos toho celkového hopsání, si myslím. Co mi teď připadne zvláštní, protože říkám, nikdy jsem vlastně hovor s nikým, ani jsem neviděl někoho, kdo by vlastně standardně mluvil během skákání. Vy se vlastně téměř nezadýcháváte. No, já jsem hlavně naučena, jsme na začátku, to za prvé, a jsem naučena dýchat jenom nosem, takže i toto je pro mě trošku takové jiné. A no, hele, zahřívám se a říkám, jsme na začátku. No, jak jestli zvládnu celých 40 minut, tak pak už budu funět úplně jinak. Vůbec k tomu nenutím, naopak, když bude třeba, uděláme přestávku. Já jsem si všiml na vašich stránkách, že kromě jiného, kromě skákání, které tam hodně v současné době je, tak vy vlastně se věnujete i takové zvláštní věci, vlastně okysličené vodě, říkám to správně? Úplně špatně. Úplně špatně. Můžete mě korigovat? Vodě se věnujeme, ano, ale vodíkové vodě. Takže vodě Aha. obohacené o vodík. A standardně ve vodě vodík není? Samozřejmě, že je, ale nejsou tam ty správné molekuly, které působí jako antioxidant v těle. Já jsem kdysi, už je to pár let, ještě to bylo před covidem vlastně, tak jsem měl tu čest jednat s člověkem, který se snažil o něco podobného, dlouho se tomu tématu věnoval, byl to vlastně Němec, a říkal, že třeba když mám vodu, která je odstátá, tak ji nemám zavírat, že je důležité, aby byla otevřena, aby mohla jakoby dýchat.
Souvisí to s tím? Jak se to vezme? My se vodíku už věnujeme 3. rokem, a protože ten vodík se dá inhalovat, anebo pít ta voda obohacená o vodík, tak samozřejmě jsme začali řešit, jaká ta voda a kvalitu té vody. A tady tohleto, to je stará známá věc, že když člověk pije vodu z kohoutku třeba a nemá nějakou filtrační kondici, takže by měl si tu vodu nalít prostě do sklenice a nechat ji odstát. Protože z toho takhle uniká ten chlor a tady tyhle ty různé, jak bych to řekla, nechtěné věci, které nechceme. Tak proto otevřená láhev, proto sklenice, ať to z toho vyprchá. Dá se říci, když mluvíme o vodě, že by tím vodíkem se dal sytit jakýkoliv nápoj, samozřejmě s nějakými omezeními, ale. Máme teď, teda, začali jsme s generátorama vodíku, kterýma jsme mohli sytit pouze čistou vodu, protože jsme měli difuzér, který když bychom dali do žusu nebo do čehokoliv jiného, tak by se zalepil a ten vodík by se tam nedostal. Ale máme teď nový generátor vodíku, který je vyloženě pro kapaliny uspůsobený a ten vodík přidává do těch kapalin patentovanou technologií Vortex, čili ji tam vmíchává pomocí takové spirály. Víru, jasně. Přesně. A tady tímhletím generátorem můžeme obohatit vodíkem jakoukoliv kapalinu do 70 stupňů. Takže jakýkoliv čaj, víno, pivo, cokoliv. Mléko? Také. Určitě. Protože já akorát mám Je rád fakt na mléko, je nalitýho pravda, že mléčko. na mléko se ještě nikdo neptal. Neskoušeli jsme, ale rozhodně. Dalo by se tedy říci, že vy dokážete udělat, řekněme, ze zdravého nápoje ještě zdravější a z nezdravého o něco zdravější. Přesně tak. Určitě. A Už. hlavně dá se to změřit. Jo. Jo, máme měřák, který měří takzvané ORP, oxidačně redukční potenciál té kapaliny. A většinou, když se natočí voda, obyčejná z kohoutku nebo jakákoliv voda, tak má nějaké plusové hodnoty. A čím to jde do mínusu, tak tím je to lepší a kvalitnější a působí to jako ten správný antioxidant. Takže nějaká ta správná hodnota je nějakých minus 600. A to můžeme naměřit. Ruší tam nějakým způsobem ty standardní a bublinky v limonádách? To znamená. Bublinky to, za prvé, ono to nepřidává ty bublinky do té Ano. vody, jo, do té kapaliny, Jasně. protože s tím jsem se teď setkala o víkendu, když jsem ten tyrtan měla sebou, měli jsme fit víkend, tak jedna holčina říká, ne, já tu vodu nechci, já bublinkovou vodu nepiju. Protože si prostě myslela, že se to tam víří, že se tam dělají ty bublinky, takže je tam přidávala. Ne. Jo, když tam bublinky nejsou v té vodě, tak ty bublinky to tam nepřidává, nenadělá navíc. A když tam jsou ty bublinky, tak toho při tom vířivém procesu, kdy ten vodík do toho pracováváme, tak se ty bublinky vybublávají, že jako normálně. Nemá na to žádný vliv. Takže dalo by se říci, že bublinek při procesu vlastně vmíchávání ubývá. Přesně tak. Podsycení. Já vzhledem k tomu, že se zabývám jakoby věcmi týkajícími se udržitelnosti a podobných věcí, samozřejmě na vodík už relativně dlouhou dobu narážím. Narážím na to, že se hovoří o vodíkových autech a podobně. A ten vodík má kromě těch zdravých, tak má i další vlastnosti, které právě se užívají. A teď mě napadlo při tom, co jste říkala, co kdyby se vmíchal vodík do benzínu, co by se stalo? Nebylo by to náhodou to auto, nemělo by vyšší efektivitu? No, to je otázka pro jiné lidi. Jako je to hodně zajímavý nápad. Otázka, jak by to reagovalo, jelikož. A hlavně, jak by to bylo stabilní a jak by dlouho v tom vodíku, teda v tom benzínu vydržel. Jo, protože on je. Proto je těch vodíkových aut málo, protože je velký problém s tím ho v podstatě uchovat v těch nádržích, protože když je stlačený, tak je v těch nádržích nebezpečný, může vybouchnout. A je strašně nestabilní. Jo, i ta vodíková voda, když se udělá,
tak ona vydrží zhruba nějakých 2 až 4 hodin. Jo, pak ten vodík s ní prostě vyprchá. To je ten problém toho, že prostě nejde uskladnit do poroty, tak jak my říkáme. A on vyprchá i přesto, že ten nápoj bude uzavřený? Kdyby byl Přesně tak. v uzavřené láhvi, tak prostě. Tak Aha. uteče i z té láhve. Jo, on ten vodík je nejrozšířenější prvek ve vesmíru. Prostě je úplně kompletně ve všem kolem nás. Takže tím pádem prostě tím uteče kdekoliv. Jo? To je ten největší problém toho. To v tento okamžik chápu vlastně, proč vlastně, i kdyby ta technologie existovala na nějaké úrovni průmyslového sycení, proč nápojáři vlastně by ji nemohli dávat, protože často si koupíme lahev s nějakým nápojem, kde životnost toho nápoje, nebo jak se udává v češtině, jak se to jmenuje, shelf life, no Datum prostě, spotřeby. ano, datum spotřeby je třeba za 2 roky. To znamená, je to absolutně vlastně nereálné, aby se to uchovalo ty vlastnosti. Už to chápu. Jestliže říkáte, že ten vodík je vlastně ve všem kolem nás, protože a že to v angličtině říkají Nejrozšířenější prvek, no. most abundant particle, vlastně se říká tomu, tak proč ho vlastně, nebo takhle, k čemu je to, když ho přidáme do našeho těla, kde už vlastně musí být? Čemu to napomáhá? Nejenom, že máme ty prvky toho vodíku v sobě, ale my si ten vodík sami tvoříme i ve střevech. Ale bohužel to tělo si ho neumí vytáhnout z těch střev a využít jako toho správného antioxidantu. Takže tím, že my ho dýcháme, inhalujeme nebo přidáváme tu vodu, tak prostě se lépe rozprostírá do toho těla a funguje tak, jak funguje. Takže dalo by se říci, že tím, že bych pil vodíkem sycený nápoj, tak bych lépe distribuoval ten vodík v rámci toho těla. Přesně tak. Protože voda je základ všeho. Naše tělo je z nějakých 85% tvořeno vodou. Buňky potřebují vodu. Takže se dostane úplně všude. A navíc ten vodík je tak titěrný, že se dostane až do těch nejmenších mozkových buněk. Což málo který antioxidant dokáže. Vy jste zmiňovala, že vlastně se tomu věnujete 3 roky, což znamená, je to plus minus doba covidová a v té době kromě jiného hodně rezonovalo ozon, což je vlastně O3, není to O2, ale O3, že jo, jestli se nepletu. A Ano. u toho ozonu všichni vlastně začali mít ozonovače a podobné věci, ale narazilo se na problém, že příliš velké množství, místo toho, aby pomáhalo, tak vlastně poškozuje. Poškozuje plíce, dokáže spálit a tak dále. Dělá tohle z toho i samotný vodík? To znamená, je-li ho moc, může ho být příliš? Tak se zeptám. Jo, my tady na tuhle otázku narazíme často, protože lidé si nás hlavně pletou. Třeba byli jsme teď na kolorozovou strava, jsme měli stánek a o pár metrů dál byl kyslíkově velký stánek, takže lidi říkali buď, jo, tady je ten kyslík, co vím, a my, ne, my jsme vodík, my jsme lepší. Jo, ale z toho důvodu, že přesně jak jste řekl, tím kyslíkem se člověk může předávkovat, může ho to až zabít, je potřeba k tomu jako hodně školení a hodně, hodně vědomostí a znalostí, nenechat jenom tak ty lidi prostě inhalovat ten kyslík. A my se vodíkem předávkovat nemůžeme. To tělo si vezme toho vodíku tolik, kolik potřebuje a prostě zbytek vydýcháte, vypaří se kůží, vyčuráte, nemůžete se předávkovat. Jediná věc, kterou jsme odpozorovali, tak byla ta, že co se týče jakože délky inhalace. Protože záleží na vás, kolik máte času. Jo, jestli máte čas půl hodiny, hodinu, záleží na tom, jestli jste dospělí nebo jestli jste dítě, protože dítko má menší plíce než ten dospělý, takže tomu samozřejmě stačí 15-30 minutek. A taky je ještě jedna věc, a to je množství toho vodíku, který dýcháte. Protože na tom jsou taky, podle toho jsou ty generátory cenově odstupňované, podle toho, kolik jsou
schopný dávat vodíku za minutu. A když je ho víc, tak měli jsme pár signálů takových, že se třeba dítka začaly více kašlat. Protože měli hodně toho vodíku v těch plících a měli málo kyslíku. Takže jsme i teď přešli na nové generátory, kde je vývod i vodíku, i kyslíku. A tam to jde v poměru 80 na 20. Ale to mluvíme o generátorech, ale vlastně nemluvíme o sycených nápojích, do kterých se to přidává díky tomu víru, tomu vortexu, vlastně se to přidává dovnitř. V ten okamžik se asi Přesně, tím se můžeme eliminuje. prolívat, tou vodíkovou vodou se můžeme prolívat od rána do večera. Ta nám nijak neuškodí. Něco mi indikuje, že vy jste podobný typ člověka jako já, to znamená, jestliže něčemu mám věřit, musím to sám vyzkoušet. Jak působí na vás? Předpokládám, že to tak je a že jste sama zkusila, protože předtím jste se s tím asi tak často nesetkávala. A má na vás pití vodíkové vody pozitivní vliv a v čem? Tak rozhodně jsem se s tím předtím nesetkávala, když jsem jezdila v kamionu po světě. Byť jako ta vodíková technologie, jak jste na začátku zmiňoval, se pohybuje v tom automobilovém průmyslu, ale tam je to, myslím, ještě hodně daleko. Takže byla to pro mě novinka. A já myslím, že všichni, co něco prodáváme, tak s tím máme tu vlastní zkušenost a nějak nám to, a ne nijak, ale nějak nám to pomohlo. Já musím zaklepat na čelo, nemůžu, mám švihadlo, že jsem v podstatě zdravý, normální člověk, i když teda bez štítné žlázy, ale to je na někdy jindy na povídání, prostě jsem zdravá, vitální, bezproblémová, takže mi celkem dlouho trvalo, než jsem na to přišla, jak to na mě působí. Po první inhalaci, kdy jsem na tom seděla jakože hodinu, říkám, no dobrý, a co? Nic. Ale tak, jak jsem řekla, jsem zdravá, energetická, to většinou ten vodík přesně dodává tu energii, které mám i tak na rozdávání. Takže mě to trvalo 14 dnů, než jsem vůbec na to přišla, jak to funguje. A přišla jsem na to tak, že jakože já se synem, syn má 9 roku, 9 a půl by mě opravil, není tady. Tak mám ho jako domškoláka, takže my jsme spolu, pořád jezdíme na kole, já běhám, on jede na čtyřkolce, prostě se hýbeme. A podle toho, jak se nám chce. Nejsem žádný člověk, že by jako musím běhat maratony, nebo já nevím co. No, podle rozumu a podle nálady. A třeba jsem jednu dobu běhala, v podstatě každý den, něco jako teď skáču, to myslím taky byla taková nějaká challenge, 21 denní. A pak mě to prostě přestalo bavit, skončilo to, říkám, dobře, tak budeme jezdit na kole. Takže jsem asi nějaké 3 týdny neběhala. A pak se stalo jednoho dne, že syna jsem dala do hasiče v pátek na 2 hoďky, takže hurá. Máma bez synka, co teď? No nic, tak si půjdu zaběhat, že? A moje oblíbená, nebo taková normální trasa je takových 4 až 6 kilometrů. Jak já říkám, jedenkrát kolem Hrabové. No jo, jenomže to jsem měla za chvilku a říkám si, co teď ještě, přece nepůjdu domů. No nic, tak jsem si dala druhé kolečko, takže to bylo krásných 10 kilometrů, které jsem jako vůbec předtím nikdy, že? A ku podivu, mě nic nebolelo. A protože znám svoje tělo, a vím, že bych prostě druhý den, klasika, když bolí svaly, když to člověk, když se dá pořádný záhul, zátěž, tak potom 2-3 dny nemůže chodit ze schodu do schodu, že? A jako u mě se nic nedělo, jak kdybych těch 10 kilometrů vůbec neběžela. Takže tehdy jsem opravdu fakt poznala, jo, hele, funguje to, má to cenu. Vy jste zmínila, že jste byla řidička kamionu. My už jsme měli jednoho řidiče kamionu vlastně v Hovorech o ničem, Bohumila. A co vás přivedlo k tomu řídit kamion? Manžel. Chtěl vystřídat? No to ne, ale my jsme se seznámili, v podstatě ještě jsem byla na škole a on tehdy byl v Tatře, takže jezdil nejdřív se sklápečkou, pak přišel na MKD, no a já jsem jakože z rodiny automobilistů, protože můj strejda byl závodník, jezdil s formulí, takže já se od těch aut, u těch aut pohybuju od mala, tak jsem prostě jenom z těch osobních přes to povýšila, přeskočila na ty velké. Takže když jsem mohla, tak jsem jezdila s ním. Škola, neškola, omluvenky se dali, že vždycky nějak omluvit, napsat, ošulit. Nebudem se bavit o tom, kolik jsem měla omluvených hodin.
No a tak prostě to u toho skončilo. Navíc teda naše skvělá vláda tehdy zrušila to, že bylo třeba, dělalo se Cčko a na Ečko musel být rok nebo 2 roky praxe. Takže jako fajn, já jsem říkal, kam no dobře, já udělám si Cčko a budu tady někde jezdit s Tatrou nebo s Aví kolem Komína, to ani náhodou. No a oni to zrovna zrušili. Takže jsem si udělala Cčko, za 3 měsíce jsem si udělala Ečko. Ve čtvrtek jsem si donesla řidičák z magistrátu a v sobotu jsem zatím seděla. A podotýkám, je to, co teď máme. No, máme září, takže v říjnu to bude 21 roku. To už je dlouhá doba. Vy jste zmínila ještě druhé téma, které je zajímavé, a to je, že vlastně si naučíte doma. Mě překvapil, protože když jste mi to řekla poprvé, jste užila výraz domškolák, já jsem ho neznal. Ale zjistil jsem, že je to a výraz, který se relativně často už dneska používá. Jaké to je? Normální. Ne, pro nás to tak jakože vyplynulo z toho celkového způsobu života. Je to svoboda pro nás. Protože nejsem člověk, který by si jakože představil sedět, být zavřený někde v kanceláři a natož toho kluka zavřít prostě někde do školy mezi čtyři stěny. Jo? Jakože ono, i když člověk v tom kamionu má jakože určité povinnosti, že musí někde naložit, musí někde složit, je to termínované, ale mezi tím si v podstatě může dělat, co chce, zastavit si, kde chce, vypočítat, co kde jak potřebuje. A tady tohle to mi vyhovuje. Takže jsem prostě říkala, a navíc to byly vždycky takové otázky. Tak to začíná jako, jo, vy už jste spolu dlouho, kdy bude svatba? Byla svatba, no a tak a kdy bude dítě? No, tak jakože se dočkali a pak zase takové, no a ty budeš muset přestat jezdit. A říkám, no tak já nevím, no tak uvidíme. No a Niky se narodil, vydržela jsem s ním 2,5 měsíce doma. No a když měl 2,5 měsíce, tak jsme vyrazili s taťkou do Francie. Kousek za Milhouse, pak jsme 14 dní byli doma, pak jsme se zajeli do Paříže, no a pak už začalo Španělsko a už jsme jezdili ve třech normálně. Takže jsme tak jakože celkově cestovali, pocestovali. Já jsem zvykla se mu věnovat, protože v té boudě 2 na 2 metry tomu dítěti neutečete, nemáte ho kam odložit. Prostě musíte se mu věnovat za každou cenu. A nebylo to takové, jak jakože maminky píšou, hele, v pohodě, nakrmím ho, ono 4 hodky spí, pak ho zase nakrmím a pak zase 4 hodky spí. Jo, to určitě. Já jsem si dělala srandu, že nedodržoval ani tu povinnou 45-minutovou přestávku, co mají o samotě řidiči, jo? Protože jako odmala nespal. Prostě nespal, no. Takže proto jsem zvykla se mu věnovat a tak nějak to, jo, navážu na to, že prostě jo, hele, narodí se, budeš s ním muset být doma. No, tak jsme nebyli doma, tak přišla ta další otázka. No, ale bude muset do školky. Ne, nebude muset do školy. Bude muset do školy. No ne, nebude muset do školy. Jo, ale tak jakože jezdili jsme v podstatě do jeho 5 let a skončili jsme, nebo jakože skončili. Přerušili jsme to ježdění 3 dny před covidem. My jsme dojeli poslední fůru, ještě jsme se zajeli podívat do Norska, do Bergenu, protože my jsme, co? Zaletěli, ano. Protože my jsme zvyklí tak jako na takové ty 3 denní krátké výlety, podívat, poznat a pryč. Nikde se nevále dlouho. Takže jsme od čtvrtku do soboty jsme byli v Bergenu. V sobotu jsme přiletěli, v pondělí jsme si vzali nemocenskou a ve středu to COVID všechno zavřelo. To, Takže tak. jak vidím, vy vlastně plánujete neplánovaně, což je, vy dokážete žít s tím časem. Já mám takový pocit, že nejste ta osoba, nebo dokonce rodina, myslím, že ani syn takový nebude, kterého by honil ten čas. Vy ho využíváte a využíváte ho velmi efektivně. Je to tak, nebo se pletu? Chviličku vydržte, Anoniky. Ty ho neslyšíš. Niky tady kolem mě chodí a nelíbí se mu, že vás mám na uchu a že vás neslyší.
Hele, pojď sem, zlata. Dám ti na chvilku ucho. Tak nahlas to dávat nebudu. Řekněte mu, že si to pak může pustit, až skončíme. On by se chtěl připojit, jenomže Okay. tím, že neví, o čem se bavíme, tak jakože nechce. Jo, to je Yes. ten Jasně, jako. jasně. No tak příště to uděláme někde, kde to vymyslíme. Vymyslíme. Jo, a vymyslíme. Takže. Vraťme se k tomu času. Vím, na co jste se ptal, na ten čas. Přesně tak, jako já nejsem člověk, který by jako, ježíš, musím mít půl roku dopředu naplánovanou dovolenou. Vůbec. Neřeším to takové věci. Jo, a my i s tím ježděním tam ani nemůžete plánovat. Protože my jsme třeba jezdili Unii, kdy jsme jezdili Lucembursko, Španělsko a vraceli jsme se domů do Čech jednou za 6 týdnů, jednou za 2 měsíce, jak se nám chtělo a nechtělo. Ale taky, jak byly fůry, jo, jak byla práce. A stalo se nám třeba, že jsme jediné, co byl takový pevný termín, tak jsme jezdili v únoru na lyže. A to jsme, teď bych kecala, ale na lyže se většinou jezdí tak středa, čtvrtek. Asi ve čtvrtek. Ve čtvrtek jsme odjížděli tady z Ostravy, no a my jsme v pondělí jakože nakládali prázdné bečky od piva v Malaze a to jsme je museli odvést do Lucemburska a z Lucemburska ještě dojet tady. Jo? To byly tehda nervy. A to jakože nemám zapotřebí, takže prostě nic neplánuju. A jak co vyjde, tak to vyjde. Zajímavý. V každém případě je tam spoustu věcí. Když se zeptám, tam se na tu otázku relativně často. Máte ráda radši otázky nebo odpovědi? Píš otázky. Já nejsem dotazovací typ, abych se já někoho ptala. Já na sebe prásknu všecko, já se jako vypovídám, ale nejsem člověk, který prostě, já ani normálně moc nemluvím, takže se ani jakože neptám. Já vždycky říkám, ať si každý žije sám, jak uzná za vhodné a nemusím nikoho vyslýchat, co dělá a jak dělá. Ono v Čechách se hodně často, a není to jenom česká věc, tak se hovoří o tom, že ženy jsou upovídané. Já narážím na to, a sám jsem toho příkladem, že když spustí muž, je k nezastavení. No, tak to Máte taky určitě. tu Jako zkušenost? za ty roky mezi těma chlapama, když jsme se vždycky o víkendu sešli, tak to jsem vždycky říkala, kam, hele, ještě chvilku mi vykladejte, že ženské jsou ukecané. To jsem vždycky říkala, jako vy jste chlapi horší drbny, jak ty ženské. A jako, ale tak tam to plyne z toho, že přes týden, když oni jezdí v samotě, ti chlapi, tak jsou sami v tom autě zavření. Dobře, vylezou na pumpu, teď se cizině nedomluví pořádně, že? Co, s kým se kde budou vykecávat. A na nakladce, na vykladce a jinak jsou sami. Takže prostě, když se v tu sobotu, neděli sejdou na tom pakovišti, tak se jich sleze 5 až 10 plus minus, se záleží, jak se domluví třeba, nebo jak se potkají. A no, nezavřou tu hubu potom prostě. Jaké to bylo, protože v době, kdy vy jste jezdila kamionem, tak si nemyslím, že bylo běžné, aby jezdily ženy. No tak před těma v podstatě 21 rokama to tak jako úplně běžné nebylo. Tak to jste viděli Nikyho, jak skáče. Jelikož se stydí, tak byl zády. Jako tehdy, když jsem dělala ten řidičák, já jsem ho dělala na Lia cestovce. Jo, jako fakt to nebylo úplně běžné. Ale v zahraničí třeba už tehdy prostě jezdili Portugalci, Španělé, jezdili celé rodiny. Že třeba z Renaultu, z Magnumu prostě vyskakali nebo vylezl chlap a vevnitř byla ženská a 2 děti. To už tehdy jsme říkali, jako jak tam můžou bydlet. Pak z nich vylezlo, že to jsou třeba Brazilci a prostě tady mají víc peněz, tak jsou tady celá rodina a žijou v tom kamionu. Tehdy to ještě šlo, tehdy nebyly, i když ty předpisy byly v podstatě takové stejné jak dneska, ale ti policajti potom tolik nešli. No a takže v tom zahraničí to bylo celkem tak jakože běžné. Samozřejmě u nás rarita. Dneska už to je, protože lidi nejsou nikde, ani ti šoféři. Takže je spousta ženských za tím volantem, ale pořád je to taková ta rarita. Pořád to je, že když člověk někde jakože přijede, občas když s manželem vyjedem, teď už sice nechávám jenom Nikyho jezdit s ním, protože už je větší, ale aspoň tady kolem Ostravy, že se vždycky zajedeme na nakládku, vždycky si na to říkám, pust mě za to, musím to vyzkoušet, jestli jsem to ještě nezapomněla.
Takže pořád, když, i když z toho vylezu dneska, tak je, ženská. Já jsem logistik, 35 let dělám logistiku vlastně, takže s řidiči kamionů a různých dalších dopravních prostředků jsem se setkával často a musím říct si, že za tu svoji historii nejlepším řidičem kamionu byla žena. Skutečně, vždycky, když nacouvávala na místo a my jsme třeba měli centrálu vlastně v centru města, ona opravdu musela úzkýma uličkama, ona se dokázala vytočit tam, kde to chlapi nedokázali. A bylo to fascinující, jak citlivou měla tu nohu a jak úplně geniálně, musím říct, si ovládala ten vůz, který řídil. Ono to bude možná i tím, že chlapi jsou trošku nervnější než my ženské. Je to A možné. navíc prostě jsme zvyklé na to, že jakmile někdo zmerčí, že jsme za volantem, tak tím tuplem, jako co. Vy kdybyste šel a viděl byste kamion, tak nic, tak projdete dál, že? Ale jakmile byste viděl, že tam je blondětá ženská, placnu, za volantem, tak se zastavíte a budete čekat, co udělá. Takže tím tuplem si myslím, že jsme pečlivější, soustředěnější a dáváme si záležet. Jo, jakože není problém, prostě, hele, nevíde zacouvat na rampu na poprvé, na podruhé, na potřetí, na počtvrté, no tak jako nikdo nemá svůj den. Ale tím tuplem prostě to byla vždycky první otázka chlapu. A couvat umíš? Ano, umím. Já musím říci, že vy jak těch kol máte hodně v těch kamionech, tak já jezdím jenom na jednom. Elektrická jednokolka se to jmenuje. Má to motor, má to nějakou rychlost a tak dále. Ale couvat jsem se na tom stroji učil 8 měsíců. Hlava mi pořád otáčela jakoby na druhou stranu. To nemá řídítka, to se všechno řídí nohama jenom, ale strašně dlouho mi trvalo psychicky vlastně, než jsem se naučil řídit. A do dneška říkám, obdivuju. Jedna možná ještě otázka. Setkal jsem se ne s velkou skupinou lidí, ale s lidmi, kteří poté, co si odřídili ten kamion, tak si pořídili vlastně jiný a z návěsu si udělali jako bydlení úplně neuvěřitelného rázu, rozkládací, velikánské a tak dále. Je to něco, co by vás lákalo do budoucna? No, tak určitě. Nějaký karavan, nějaký větší. Tam člověk spíš o tom přemýšlí, jakou tu kombinaci, protože jak jsme naučení, jako ono to i tak to v tom osobáku člověka občas zarazí, že hele, zákaz vjezdu kamionu. A než si uvědomí, jako jo, hele, mám osobák, tam můžu vjet. Takže to je otázka i té velikosti, kam se člověk s tím dostane, jestli třeba mít něco menšího, plus k tomu přivěz s nějakým smartem, s nějakou nakupní taškou, takovou s takovým nějakým přibližovadlem, nebo něco velkého. Já jakože většinu těch kilometrů, co jsem najela, tak jsme jezdili ve Scaniích. A Scania má takový jeden speciální model, jmenuje se to Longline, a ona, ta kabina, je dvakrát delší než normální. A tam už jakože regulérně by se dalo jako fungovat úplně normálně. A za to prostě jakože ten klasický návěs, obytný. No, tak jo, proč by ne, určitě. Ani tomu bych se nebránila. Ale na to musím trošku ještě toho vodíku více prodat a více ho ukázat do světa, protože taková souprava stojí nějakých 10 mega. Ta technologie, o které jsme mluvili na začátku, ta vodíková, to je český vynález. No, jak se to vezme? Hlavní, kdo to objevil, že ten vodík vůbec takhle funguje na lidské tělo, byli Japonci. Japonci, ti už to zkoumali od nějakých 60. 70. let minulého století a kolem roku, tuším, 2006-2007 opravdu přišli na to, že je ten vodík takhle funkční v tom našem těle, že funguje nejen jako antioxidant, ale hlavně jako selektivní antioxidant, takže si opravdu najde v tom těle ty špatné věci. No a dneska v tom Japonsku je to normálně schválené a používá se to jako medicinální plyn. Takže to z toho Japonska to vyšlo. Ty generátory, které my používáme teda, tak ty jsou vyrobeny v Číně. Teď máme nového dodavatele, který je tady z Čech. A zejména ten Tyrtan, tady ta technologie Vortexová, tak
to je český patentovaný výrobek, to jsou zlaté české rutičky a to vymyslel jeden úžasný člověk tady v Ostravě. Mně se právě líbí za prvé ten způsob toho vmíchávání, ten a ta spirála, ten vortex, vlastně ten vír, protože vortex je anglický a výraz pro víra, pro vír s měkkým i teda, tak to mi připadne geniální právě v tom, proto jsem se ptal na to vmíchávání do těch různých. Samozřejmě ta limitace tím vyprcháváním je tam velká, to znamená po té obchodní stránce je to velké. Na druhou stranu, když to velmi přeženu, kdybych měl pípu, ve které bych mohl udělat pivo a vodíkové pivo rozdílně, tak možná, já jsem abstinent, takže já úplně se v tomhle nevyznám, ale možná by to taky zaujmulo. Těžko říct. No, tam jsou takové dvě věci. Samozřejmě nás to také napadlo. Ty utíkej, proč stojíš schválně před tím, lumpe? Nás přesně tady tohleto něco podobného napadlo na těch kolorsech, kdy tam člověk vidí prostě tu hromadu těch zástupů, že u toho piva, u toho alkoholu a všeho. Jakože fajn, to by asi taky bylo zajímavé. Ale jakože vodíkové pivo, samozřejmě jde to. Ale bude vás to stát o to víc peněz ten alkohol potom, protože on ten vodík působí i na játra a velmi efektivně ten alkohol odbourává. Takže tím víc vodíku, tím víc piva vypijete a tím víc peněz vás to bude stát. Takže Takže to si dám vlastně radši obyčejnou vodíkovou vodu. máte krásný argument pro české restaurace a hospody, protože jestliže lidé vypijí piva víc, aniž by cítili ty účinky, tak to je pro ně úplně geniální obchodní nástroj. V každém případě, ale Lenko, já vám musím říci, že máme dokonce 2,5 minuty, takže už skáčete opravdu dlouho na to, že jsme si řekli, že možná 10 minut, ale je to fascinující. Stále z mého pohledu vlastně nejste zadýchaná. A No to vůbec, no. já nevím, jestli používáte vizitky nebo ne, ale kdyby náhodou, tak si ode dneška na tu svoji můžete dopsat jeden titul. Vy jste o ničemos. Což znamená člověk, který absolvoval hovor o ničem. A Je, děkuji. já jsem ten výraz, nebo já jsem nebyl ten, kdo ho vymyslel, vymyslela ho Kateřina Černá, která byla vlastně druhou účastnicí hovoru o ničem. A není to jen tak, protože já bych rád založil akademii, která se jmenuje Profusion Akademie, kde bych chtěl, aby lidé jako vy, aby vlastně sdíleli to, co sami znají, a aby se učili, aby byli učeni a učili. Protože si myslím, že je to strašně důležité a proto manželka, maminka, učitelka, domoškoláka, no prostě máte toho tolik, co na sdílení, že Já bych bych to zkrátila, multipotenciálka. multipotenciálka zní dobře, ale já to ještě zkrátím, člověk. A to je pro mě ten nejdůležitější z titulů. Takže já bych vám chtěl strašně a poděkovat, že jste se dneska účastnila. Přeji vám a všem, aby měli krásný den bez odpadu a plýtvání ve všech jejich podobách. Pevné zdraví, svobodu a rád bych řekl všem, prosím, zůstaňte člověkem, jakým teď Lenka ukázala, že každý z nás může být. Takže moc krát vám děkuju a těším se na další setkání. Já děkuji za pozvání, bylo to moc milé s váma a určitě, když příště se můžeme zase domluvit, můžeme se popovídat dál o dalších věcech a vyzkoušet víc toho skákání. Myslím, že jich máme víc než dost na povídání. Tak ještě rozloučí se i syn? Jo, on se chce ještě předvést skákání poslední, že to zvládne. No, úplně v pohodě, ještě s rukama křížem. Takže moc krát děkuju a krásný den. Mějte se. Naschledanou.